a opouštíme přístavní městečko a pokračujeme dál na pobřeží a jdeme zase do přístavního města. Dneska se tu opět budeme prodírat uličkama, vesničkama. A cyklisti ty nás předjíždějí úplně normálně. Hej, cedulka u silnice nám říká, že opravdu jdeme těsně podle moře a nás provází vlastně asi třetí den. A to už se blížíme do dalšího cíle. Máme to ještě nějaký 2 kilometry. Tohle je naše cílový město dneska. Zaparkovali jsme tady v přístavu u baru La Scala Tapas. Vzhledem k tomu, že v hospodě už mají zavříno a zítra v pondělí mají taky zavříno, takže tady bude klid. Protože ještě tak 10 cm vody a už to zavřelo. Tady ještě pořád svítí zelená a vypadá to, že každou chvilku se to uzavře. A už nám svítí červená. Už se nám to začíná zavírat a je to zavřený.